Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě víte z programu Svobodného rádia, je paní učitelka Ivana Kanimgomová a já ji tady vítám. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole. Já zdravím vás a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Paní učitelko, jestli se nemýlím, tak stále platí zákon o apolitičnosti školství. Změnil se nebo se nezměnil? Je furt v platnosti tenhle ten zákon? Určitě zákon je pořád v platnosti a ono se, ta politizace školství děje tak okrajově, především přes působení těch neziskovek, takže ono to vlastně není přímo z ministerstva školství, ale jde se na to nějakou oklikou, kdy se každé škole doporučí objednat si přednášky na určité téma od nějaké neziskové organizace a jde se na to tedy takhle oklikou, takže ne úplně přímo. Ono už to zase záleží samozřejmě na každé té škole, co si dovolí, jaké je to vedení, jací jsou tam učitelé, a jakým směrem směřují. Bohužel spousta různých školení pro pedagogy, která vypadají zdánlivě nevinně, jako je školení různých preventistů proti školní šikaně a podobně, je právě organizováno a napojeno na různé tyhle neziskovky, jako naše známé Člověk v tísni a podobné instituce. To je samozřejmě, tam nesmí vystupovat politici, ty to taky, někteří to ani nedodržují, ale někteří politici to dodržují. Nicméně, pokud se nemýlím, tak v tom zákonu se nehovoří o tom, že by to museli být jenom politické subjekty. Tam se hovoří o tom, že škola má být čistě apolitická. A jestliže tam podle mého názoru ty neziskovky alternují politickou volenou scénu, tedy nikým nevolené organizace, které jsou bohužel mnohé placené z našich peněz, z našich daní, tak v podstatě dělají totéž, jenom že tam není ta nálepka politické strany jakékoliv, ale je to nezisková organizace a různé ty programy Erasmy a Edisony a já nevím, co všechno. A podle mého názoru by ti ředitelé těch škol měli jasně tyto neziskovky odmítat. A jestli to je doporučené z ministerstva školství, no tak to je něco, co jde proti tomu duchu toho zákona, nemyslíte? Víte, ono je to komplikované, protože na jednu stranu samozřejmě konkrétně třeba ten program Erasmus, ta výměna mezi různými zeměmi samozřejmě může být užitečná. Druhá strana mince, ale potom je, protože určitě chceme, aby se naši studenti podívali do zahraničí a podobně. Druhá strana mince ovšem je, že už je to nějakým způsobem směřováno, že se tam řeší nějaká agenda. Konec konců víme, jak na tom především ty západní univerzity jsou, jaké mají směřování a tam je, myslím, ten kámen úrazu. Protože já si dokážu pochopit, že každý rodič je rád, když získá nějaký příspěvek a může to svoje dítě poslat do zahraničí, aby se podívali, jak to tam funguje, jak se tam učí a podobně, ale druhá strana mince tedy potom je, co se na těch univerzitách venku děje. Já si vůbec myslím, že tady je velký problém té vlastně diverzifikace v oblasti těch zřizovatelů. Toho, jak bylo prostě to naše školství rozkouskováno, jo, základní školy, zřizovatelé obec, střední školy, zřizovatelé magistrát, potom mají samozřejmě ty jednotlivé školy různé podmínky, protože to záleží na tom zřizovateli. No, samozřejmě ředitelé, aby prostě nějakým způsobem zabezpečili tu svoji školu, tak se musí navazovat právě na tyhle ty zřizovací struktury a jak si vzniká nám taková
prapodivná chobotnice. Já si myslím, že tohle je prostě všechno špatně. To školství by mělo být pod křídly toho státu, mělo by být nějakým způsobem centralizované a ten stát by přesně měl vědět, co se na těch školách děje. Tady nám prostě jdou proti sobě dvě ty teze, proti té liberalizaci nebo pro tu liberalizaci, proti té centralizaci, což se tomu vytýkalo vlastně v tom minulém režimu před rokem 1989 a já si pořád myslím, že tam to bylo v pořádku, protože jednak veškerou agendu, která tam byla nastolována politickou, ale hlavně veškeré další jaksi vzdělávací záležitosti měl pod křídly ten stát a zaručil se jednak za vzdělávání těch pedagogů, za pořádání jakýkoliv dalších akcí a podobně. Já v tom vidím prostě tenhle problém, nehledě na to, že samozřejmě tady jde o tu ekonomizaci a to víme, že třeba v rámci té inkluze je tohle nasunováno naprosto schválně, protože vlastně proti inkluzi byla spousta odborníků a podobně, ale bez ohledu na hlasy odborníků, kteří proti tomu varovali, tak už tady jednou byla rozjetá nějaká agenda, už bylo zajištěno, že se k tomu budou vydávat tiskoviny, dělat školení a tak dále a lítají v tom za se velké peníze, které mají být přesměrovány z toho vlastně státního rozpočtu do těchto soukromých vlastně nebo nestátních organizací, které si na tom vydělávají. A tohle je ten hlavní problém. Tam ten problém, že jste zmínila inkluzi, je i v tom, že z ministerstva školství jsem nedávno zaregistroval informaci o tom, že se bude muset omezovat počet těch inkluzivních asistentů ve třídách, že tam budou muset ty asistenti se věnovat nejenom, jak to bylo teď jednomu, ale že na to nejsou peníze, že ten rozpočet je zkrátka přepísknutý, že na to nejsou peníze, takže se bude tlačit na ty asistenty nebo asistentky, abych byl genderově vyvážený, že budou muset v podstatě v té škole fungovat nejenom pro toho svého, ale pro všechny, protože nejsou peníze na to, tam to bylo uvedeno, přece není možné, aby bylo ku příkladu 5 dětí, inkluzivních dětí ve třídě a bylo tam 5 asistentek. Takže, jak vidíte, tento problém, že nejdřív křičeli, že každé dítě bude mít asistentku, a teďka najednou nejsou peníze a budou ty asistentky v podstatě omezovat a rušit a bude tam jedna asistentka třeba na všechny ty inkluzivní děti. Jak to zvládne? Stalo se vám to osobně? Máte u vás ve škole nějaké inkluzivní děti? Podívejte se, otázka je to, čemu říkáme inkluzivní děti. Samozřejmě, že tím, jak se nám rozmohla vlastně v té naší společnosti, jak se nám rozmohly různé poruchy typu nesoustředěnosti, dyslexie, dysgrafie, dysortografie, takové ty běžné poruchy učení, tak těch dětí je určitě v každé té třídě spousta, samozřejmě valná většina, která má potom problémy s tou jaksi formální částí, to znamená s tím psaním a podobně, tak prostě skončí právě na těch učilištích. Pak tam máme vlastně skutečně ty poruchy typu toho Aspergerova syndromu, to už jsem říkala, že jsem takového žáka ve třídě skutečně měla a musím říct, že původně jeho maminka chtěla být jeho asistentkou a být s ním ve škole. Nám se podařilo to nějakým způsobem zvládnout bez toho, aby ten žák měl asistenta a mohu potvrdit, že vlastně ta
ten problém jakoby s rostoucím věkem trošku odeznívá, protože samozřejmě u toho Aspergerova syndromu tam jde především o problematiku té sociální interakce. To znamená, že to dítě jaksi není schopno navazovat ty běžné sociální vztahy, nerozumí takovým věcem, jako že když si z něj dělá telegraci, nedokáže ocenit vtip. Jo, takže tam si na něj ta třída musela zvyknout a musím říct, že jsme to nakonec zvládli. Na druhou stranu faktem je, že my jsme v té třídě, že tam byl relativně malý počet dětí, protože jsme měli tu třídu, řekněme, do 20 dětí a byl tam tohoto typu, tahle porucha tam skutečně byla jenom jedna. Já bych se teď strašně ráda vrátila a doporučila bych posluchačům podívat se na výjimečně tedy doporučuji českou televizi a paní Michaelu Jílkovou a její pořad Máte slovo. Tuším, že to bylo tak dejme tomu 4 týdny naspátek, kdy tam řešili tohle téma a bylo to, víte proč, bylo to, jak tenkrát napadla ta žačka toho učitele v té Bílině. Ano, ano, vím. Jak mu dala pár facek. Ano. A jednak ještě k tomu bylo na takové té internetové televizi Prima, tam byl rozhovor, mluvil tam pan psycholog, pan doktor Klimeš a pak nějaký člověk zastánce nějaké neziskové organizace, která prostě se stará právě o, která školí učitele, prostě házeli to tam všechny na ty učitele, jak ti učitele, když jsou dobří a tak dále, jak se nemůžou se šikanou setkat a podobné záležitosti. Takže to byl jeden pořad. A druhý pořad byl tenhle, tento Máte slovo a musím říct, že pan docent nebo pan doktor Klimeš tam mluvil velice pěkně, snažil se všem vysvětlit, že prostě pokud chceme skutečně inkludovat, tak musíme počítat s velkým množstvím peněz, protože skutečně ty třídy by pak muselo být potřeba omezit na nějakých 15 žáků. Zároveň bych připomněla i diskusi o vzdělávání na Nové republice, kterou organizoval pan doktor David a na které právě vystoupila paní magistra Maříková a tam bych, a ona tam přesně mluvila o té inkluzi po Česku, která jednak nebyla připravená, to znamená, ti učitelé na to nebyli připraveni a tím pádem nastála veliké množství peněz. Podívejte se, nese se to ve dvou rovinách. My tady máme zaprvé nějaké speciální pedagogy, což jsou lidé, kteří vystudovali skutečně speciální pedagogiku a jsou připraveni na práci s těmihle dětmi. A na druhou stranu tady máme ty takzvané asistenty pedagoga. A uvědomme si, že asistent pedagoga může být kdokoliv, kdo absolvuje nějaký kurz. Nechci tady lhát o tom, jak dlouho ten kurz trvá. A ten člověk je potom vlastně ku pomoci za prvé za velice nízké platy. Protože jak jsem se nedávno dívala do tabulek, tak ten plat skutečně toho asistenta pedagoga je tuším asi 14 tisíc. Takže vhodné pro studenty a podobné. A já se ptám, jestli tohle stačí k tomu, aby ten člověk nahradil chybějící odbornou péči. Já prostě si pořád myslím, že inkluze je špatně, to, co tady děláme, prostě to je špatně a je to, ať už se to týká nějakých mentálních problémů těch dětí, tak do jisté míry jistě uznáte, že prostě když budete mít dítě s poruchou sluchu, která jaksi je v takové fázi, že
je prostě rozpoznatelná poruchou zraku a podobně, tak asi raději budete, když bude to dítě chodit do specializované školy. Měli bychom podpořit tu rodinu tak, aby ta rodina měla možnost skutečně dát to dítě do specializované školy, která ho dokáže dotáhnout na jeho maximum a nikoliv tady říkat, že to patří do normální školy a že tam se mu dostane veškeré péče. Já prostě s tím nesouhlasím. Zároveň bych chtěla připomenout, že paní magistra řekla, že inkluze po česku není inkluze, protože tam by musela fungovat přísná spádovost škol. A co se děje v dnešní době? Rodiče si vybírají školy, rodiče... že jo, kolikrát si mění dítěti trvalé bydliště, aby prostě měli jistotu, že se dostane do té školy, do které oni chtějí. Fungují nám tu víceletá gymnázia, která odčerpávají v podstatě ten potenciál těch chytrých dětí z těch škol. Takže tomuhle opravdu nelze říkat inkluze. Takže tohle je asi celkem ten problém. Dnes protože my, jak to tak už děláme, vždycky nekriticky hledáme a obdivujeme nekriticky nějaké vzory, tak já jsem dnes dvakrát denně, aby se nám to teda v tom mozku usadilo, tak jsem slyšela reportáž na Českém rozhlase Plus, jednak ráno a potom ještě odpoledne cestou z práce na téma adorace finského školství. A prostě mluvili tam učitelé, kteří byli tedy ve Finsku, jak to tam úžasně funguje, jak prostě tam, jaké metody tam volí ti učitelé, jak je to. A teď pozor, určitě je dobře, že ve Finsku mají učitelé výsadní postavení, jsou velmi dobře ohodnoceni, hlásí se na pedagogické fakulty maximum lidí, není tam česká školní inspekce, teda česká, že jo, ve Finsku, finská. Nefunguje tam inspekce, tak jako ji my známe. To znamená, bohužel, orgán, který vám daleko víc bude šlapat po těch učitelích a po formálních stránkách, než že by byl k něčemu platný. Jo, i tohle to zmiňovala paní magistra, protože školní inspekce je bohužel postrachem a neposkytuje žádnou oporu těm učitelům a těm školám. Takže v tom Finsku jsou vnímáni ti učitelé jako svéprávní, nikdo je tímhle způsobem nekontroluje, mají velikou důvěru té společnosti, což je výborný. Kdyby se to podařilo tady, bylo by to úplně super. Na druhou stranu se tam mluvilo o vlastně tom přátelském vztahu, o projektovém vyučování, o kamarádství mezi učitelem a žákem. A podržte se, pane Kapele, položím vám otázku. Když vám bude dítě chodit do školy, co bude vaše první a nejdůležitější očekávání z té školní docházky, jakožto rodiče? Prozraďte mi to. Jakožto rodič? Ano. No tak za prvé, aby chodilo do té školy pravidelně. Ano. A aby taky se tam něco naučilo. Tak, výborně. A tady nám v tomhle pořadu nám zcela nepokrytě sdělili, že očekávání těch rodičů je, aby dítě chodilo do té školy rádo, aby ho to tam bavilo a aby získalo kompetence. A to je vše. Všechno ostatní je podružná záležitost. To je, paní učitelko, přece nesmysl. Protože z podstaty lidského tvora je lenost. Člověk je jenom zvíře. A všechna zvířata jsou ze své podstaty líná. Žádné zvíře nevyvíjí aktivitu, pokud je nasyceno, napojeno, tak odpočívá, šetří síly. To platí i u lidí, jo, to znamená, že kromě dnešního fenoménu workoholiků, tak, a to ty děti nejsou,
tak samozřejmě ty děti mají raději prázdniny než školu. Tak my jsme chodili do školy a tam jsme se něco ještě naučili, ale my jsme chodili do školy tak, že jsme ji brali jako povinnost. A nikdo se nás neptal, jestli tam chodíme rádi nebo neradi. Ty děti, které se dobře učili, tam chodili rádi, protože se tam dozvídali nové informace. Ty děti, které tam měly problémy, tak ty tam chodili nerady. Stávaly se bohužel případy, které se stávají i dneska, to je moje další otázka, že si učitelé zasedávali na, aspoň teďka to beru ze svého mládí, na některé žáky a udělali jim ze života peklo. A znám takové případy z mých spolužáků ještě na základní škole. Tak ty samozřejmě takovéto děti tam do nerady chodí, to je celkem logický. Ale ptám se vás, jak se díváte na to, že existuje to i dnes, že jsou učitelé, kteří jsou postrachem a jsou učitelé, kteří jsou oblíbení. Víte, pane Kaple, vy jste otevřel teďka v podstatě několik problémů. Já určitě s vámi souhlasím v tom, že my jsme školu brali jako povinnost a já si myslím, že je to tak správně, protože v životě vás bude čekat spousta povinností, život prostě není procházkou růžovým sadem a ta škola by měla ty děti na ty stoupající povinnosti připravit. A přesně, když tohle ta škola nedělá a když prostě my budeme chtít pouze, aby je to bavilo, tak aby si neuvědomovali, že plní nějaké povinnosti, no tak je to špatně. Tak potom tady máme ty děti, které se nám hroutí, když najednou se setkají s nějakou zkouškou, neudělají zkoušku, nejsou zvyklí soustavně pracovat. Tady by se přece ty děti v první řadě měly naučit nějaký přístup k životu. Zodpovědnost, soustavná práce. To je jedna věc. Druhá věc je, že určitě, teďka vás možná překvapím, já jsem v poslední době zažila děti, které se na prázdniny netěší. Tak to mi neříkejte. Ono se jim totiž, podle mě, pro mě je to úplně neuvěřitelný fenomén. Aha. Já prostě odvedeme ty děti po vyučování do šaten, no a my jsme samozřejmě fofrem na sebe navlíkli bundu, a aby jsme už vypadli z té školy, že jo, ano. Aby jsme prostě mohli jít někam běhat a podobně. Oni se nudí, oni nevědí, co s volným časem. Jo, takže jsem zažila od spousty dětí, když jsem se ptala, tak co prázdniny, dobrý, ne, já už jsem se těšil zpátky do školy, já jsem se nudil, já jsem nevěděl, co mám dělat, co si dělal o prázdninách, seděl jsem doma a hrál jsem na počítače, to ses nebyl nikde koupat, ne, nebyl, já nikam nechodím, já sedím doma a rozumíte. Takže to je další problém, prostě trávení toho času, to, že ty děti neumí trávit svůj volný čas. Víte, paní Ušilko, ono to má, máte pravdu. My jsme neměli čas, pro nás byl největším trestem zarach. Já, když jsem byl malý, mám to, jak čtu v neděli od 18 hodin, každou neděli čtu z té své knížky, Ten klukovský svět, tak tam to uvádím několikrát, ano. Že pro mě byl nejhorší trest, když jsem měl domácí vězení, takzvaný zarach, a vždycky jsem říkal tátovi, radši mě nařežej, ale pust mě ven. A dneska s růzou zjišťuju, že to tak není. Ale víte, co to, zeptám se jinak. To, že ty děti se netěší na volný čas, není to tím, že vzhledem k té elektronizaci vůbec života, takže se ztrácí sociální vazby mezi těmi jednotlivými skupinami věkovými a ty děti v podstatě žijí sami, oni nežijí ve společnosti, v nějaké komunitě. To není komunita, to je souhrn jednotlivců. Nemají komunikační schopnosti, nemají sociální cítění, a to teďka nemyslím jako sociální cítění, že by měl být někoho líto, ale neumí se ve své komunitě dohodnout a neumí se zabavit.
To s váma určitě rozhodně souhlasím. Teď si vezměte další věc. Neustálé připojení na síti. Na většině škol funguje Wi-Fi a vzhledem k tomu, že české zákony jsou jako takové jedna velká džungle a vy v podstatě ne, když budete chtít nějakým způsobem ty děti zbavit mobilů, což já osobně si myslím, že by bylo naprosto v pořádku, aby prostě v té škole se skutečně věnovali jednak tomu výchovnému procesu a jednak té komunikaci navzájem, tak prostě proto nebudete mít oporu, každý žák respektive rodič se na vás otočí, že prostě vy na to nemáte právo. Tudíž oni vlastně, řekla bych, ani nerozlišují, protože většina z nich, i když třeba je zakázán mobil v hodině, tak pokoutně vám xkrát během té hodiny nakoukne prostě do toho mobilu, zkontroluje, kdo skámošuje na síti, nebo už jenom to, kolik je hodin, protože kolikrát ani nejsou schopni kromě digitálních hodin ty normální hodiny číst, že jo? Což je další průšvih. Takže oni jsou vlastně pořád jakoby ve víru těch událostí. Já osobně nechápu, když by mi někdo psal ráno, tak přece ráno musí vědět, dopoledne musí vědět, že já sedím ve škole. Takže předpokládám, že tam by neměly být ty vazby. Evidentně je to možné. Asi v každé škole prostě není ten zákaz mobilů, nebo nevím, jak je to možné. Ale takže oni jsou vlastně permanentně připojeni. Takže jak během toho dopoledne, kdy teda pokud se jim to nedovolí, tak aspoň o těch přestávkách, tak i to odpoledne tráví ten čas obdobným způsobem. No a přesně to je problém. Mně tam třeba kolikrát chytrý kluci řeknou, že vy z téma v angličtině nakupování, čemu dáváte přednost? No nakupování na internetu. Proč? Nemusím mezi lidi. Ano. Takže prostě to je tenhle ten problém. No a teďka se můžeme ale vlastně vrátit k tomu, na co jsem se ptala, to znamená, jaké očekáváte výstupy. Přece prvním výstupem ze školy jsou vědomosti. No samozřejmě, proto tam chodí. Je tu kvůli vědomostem. Ano. A teprve podružná záležitost je nějaká socializace a kompetence. A já trvám na tom, že socializaci a kompetence dělají ti učitelé mimo děk. To přece nemá být cílem vzdělávacího procesu. Tam probíhá vzdělávací proces a s ním paralelně výchovný proces. Ale prvotní je ten vzdělávací proces, takže prvotní výstupy by měly být vědomosti. A oni vám řeknou, že prvotním výstupem jsou kompetence. Jo, klíčové kompetence. Kompetence k řešení problému. No tak co si pod tím představíte? Má tohle být výstupem toho, rozumíte? Nebo teď nám třeba řekli, že na českých, nebo u české mládeže se zvyšuje sebevražednost, takže přidají na základní školy další hodinu nějaké jakoby psychohygienické výuky, kde se ty děti budou učit, jak zacházet se svojí psychikou. To je přece takový nesmysl. Rozumíte, já si opravdu připadám, jak v tom Harry Potterovi, budeme vás učit o kouzlení, ale kouzlení se učit nebudete, protože to je nebezpečný. Jo. Takže dokonce řekli, že zaostáváme, protože v západních zemích už tyhle kurzy mají v předškolním vzdělávání. No, řekněte mi, jak můžete vykládat dítěti v předškolním vzdělávání, že má nějakou psychiku a jak s ní má zacházet. To je prostě místo, aby řešili příčinu stresové společnosti, to, kam se ta společnost ubírá a tak dále, tak prostě řešíme následky. Jo.
Víte, ono to Já je... v tomhle tom vidím strašně velký problém. Takže co je vlastně cílem toho vzdělávacího procesu? Když se vrátíme k té inkluzi, ať se na mě nikdo nezlobí, každé dítě dle svých možností by mělo patřit do nějaké skupiny a socializovat ty kontakty s nimi. No ty můžeme prostě dělat odpoledne při vyučování v rámci různých kroužků, mimoškolních aktivit a podobně, ale nemůžeme přece z toho udělat prvotní cíl a uvědomit si jednu věc. Prostě pokud má to dítě nějaký handicap, když to bude fyzický, jak říkám, máš, narodil se s jednou nohou o 10 cm kratší, no prostě asi se nestaneš olympijským vítězem v běhu na 100 metrů překážek. Jo? Když ses narodil s Aspergerovým syndromem, asi se z tebe nestane školní psycholog. Jo, když prostě máš dysortografii, dyskalkulii, no tak asi z tebe nebude jaderní fyzik. Prostě s tím by se měly ty děti smířit a ne každému říkat, jako můžeš být čím chceš a ještě v reklamách jim to cpát do hlavy. Já jsem zase měla pohovor s klukama na tohle téma, kluci, ale uvědomte si, že dřív to bylo o tom, že když si měl, protože jsme se bavili o tom, jestli má každý právo na svoje vysněné povolání. Říkám, má, když se na něj řádně připraví. A o tom to je. Když tady bude fungovat nějaká konkurence a ty budeš vědět, že tvým vysněným povoláním je automechanik a budeš vědět, že je tam nával, no tak se budeš líp učit. A o tomhle s tom to je. A když se budeš dobře učit a připravovat, tak toho svého vysněného povolání dosáhneš. Ale ten problém je, že mě spousta z nich řekla, paní školko, já jsem sem šel, protože jsem prostě nevěděl, co dál, já jsem vůbec neměl jako ponětí, co vlastně chci dělat. A když jsem jim líčila, jak my jsme byli zvyklí chodit na exkurze, že jo, každý rodič, vždycky paní učitelka, prosíme rodiče, jestli by byli ochotni vyjednat exkurze do svých závodů, ve kterých pracují, takže jsme se dostali, já nevím, do pekáren, do ČKD, prostě všude možně. A ty děti viděly, co ta práce obnáší. Ale oni dneska nemají ponětí. Plus zase další věc, o které jsme se zmiňovali, zmizely dílny. Oni si to nevyzkouší, jestli vlastně jsou na ty ruce šikovní. Jestli to můžou dělat. A to je učební obor. Pardon? A to je učební obor a chybí dílny, jo? No, u nás už jsou, ale teďka se bavím o té základní. Základní škole, ano, tam byly také dílny, myslím, ano, tam chybí, ano. Když si mají vybírat tihle cti, kteří jako je jasný, prostě na té základce se vám to vyprofiluje. Kdo je vědátor, kdo je prostě daný tímhle směrem a z koho vědátor nikdy nebude, ale aspoň třeba bude teda šikovný v té manuální oblasti. Pokud nejsou dílny, tak on nemá šanci si to vyzkoušet, že jo? Protože ne každý, jak se otec má doma dílnu, ve které si kutí a kde si toto dítě může vyzkoušet. Takže v tomhle tom prostě, jo, vidíte, jak je to prostě rozbourání toho systému, rozbourání všeho, co tady bylo dobrý a pak to dopadá takhle, ty děti jsou bezradný, notabene my jim nacpeme místo výstupů, jako umíš to a to na úrovni, já nevím, 5. třídy, umíš vyjmenovaná slova, umíš je aplikovat, tak my řekneme, že bude mít kompetenci k používání vyjmenovaných slov. To je prostě Orwell ve školství. Ano, ano, ano. Víte, jenom taková malá poznámka. Dneska jsem četl, jak jste se zmiňovala o té 12-leté dívčině, která vlepila facku tomu učiteli tělocviku. Tak dneska jsem četl, že byla potrestána, že to bylo vyřešeno tím, že jí bude snížena známka schování. Za nás, kdyby si někdo dovolil dát učiteli facku, tak skončí v polepšovně. No ale přesně takhle já jsem reagovala, pane Kapale, když jsem se o tomhle tom dozvěděla a teďka ono to bylo nějak asi těsně před tím naším srazem, protože já vím, že jsem to vnímala vlastně až... To se stalo nějak v pátek, nebo vyplulo to na povrch v pátek. My jsme měli v sobotu sraz, že jo? Ano.
A potom v pondělí se to začalo dál řešit, takže já jsem to zaregistrovala až jako trošku se zpožděním, jo. Ale mojí první reakce, a já se obávám, že to je další věc, jak se ti učitelé bojí, jo. Já jsem říkala, první reakce, sociálka a pasťák. Jo. Jako v tomhle případě jednoznačně v 6. třídě, pokud si tohleto dítě dovolí. A právě chci říct, že se k tomu vyjadřoval ten pan doktor Klimeš a oni tam řešili, jestli to je nebo není šikana. A on říkal, podívejte se, to dítě nereagovalo v afektu. Ona cíleně vymyslela pomstu, pozvala si k tomu obecenstvo a pak s chladnou hlavou šla a prostě tomu učiteli jednu střelila. Hmm. Takže on říkal, tohle už je jaksi organizovaná práce s odstupem a podobně. Podle každé učebnice se najdete, že to je 2. až 3. stupeň šikany. Jo? A teď, já teda neznám pana učitele a nechci působit na foukaně, ale dovolím se tvrdit, že i když u nás máme různé elementy, takže by si tohle ke mně teda nikdo nedovolil. Víte, to se tam nikdy nepsalo, z jaké komunity ta dívka byla. Já myslím, že úplně stačí, když víme, že tím místem je Bílina na Přesně Tepličku. Tak. Přesně tak, ano, ano. A ona tam chtěla, ta facka tam nebyla vůbec promyšlená jako šikana nebo jako proti tomu učiteli, ale on byl chudák obětí toho, aby si tato holčina, která zřejmě ničím jiným nemůže vyniknout, aby si udělala ve třídě určitou pozici, renomé a aby ty ostatní ohromila. Ale to je právě, pane Kapale, ta šikana na tom učiteli. To je to, že ona úmyslně, teď se podívejte, co bude šikana na spolužákovi. To, že na něj připravím nějaký atak, seženu bandu kluků a já nevím, budeme mu každý den mu po škole, já nevím, odevřeme aktovku, naházíme sešity do bahna, rozumíte? To je připravovaný, naplánovaný akt. A tohle byl přesně takový akt proti tomu učiteli, protože to bylo připravené a plánované. Samozřejmě, protože tihle kluci, kteří budou šikanovat toho spolužáka, tak si tím utvrzují nějaký svoje ego, který je ve skutečnosti hrozně malinký a tak prostě se obrátí k tomuhle způsobu jednání. A úplně stejný to bylo i ze strany téhle holčičky. A já tvrdím, za prvé, velice pěkně to tam řekl ten pan Klimeš, že za prvé dřív, nebo měli bychom se starat o to, že vždycky bylo zvykem, že tak jako rodiče uzavírají nějakou alianci při výchově dítěte, tak ve chvíli, kdy to dítě nastupuje do školy, tak by měla být přijatá aliance rodiče-učitel, a ti by měli výchovně působit a někam to dítě táhnout. A v dnešní době se mnohokrát stane, že ta aliance je rodič-dítě kontra učitel. Ano, učitel a tohle je špatně. Ano. Víte, my jsme byli taky spůrní. Já jsem byl, mě vždycky říkali, že ty seš hrozný rotr, máš jediný štěstí, že se dobře učíš. A kdybych něco, mě by to ani nenapadlo, ale kdybych něco podobného udělal, tak by mě ani nemusela trestat škola. Protože kdyby se to dověděl můj otec, tak já si myslím, že bych asi jet měsíc ve stoje. Určitě, ale já se obávám, že tady ta opora ze strany těch rodičů nebyla a skutečně si myslím, že tady by měl být nějaký zásah té sociálky, zásah toho státu a pokud si prostě v 6. třídě tohle dítě dovolí a je potrestáno nějakou 2 schování, což pro ně absolutně nic neznamená, tak co si dovolí v 9? Přesně jo? Tak. Tak abychom byli paní učitelko spravedliví, tak jsem tak čet, že se tím zabývá OSPOD, jo, podrobně tím incidentem a že se to bude nějakým způsobem řešit, tam bylo napsáno jak. Škola to vyřešila tím, že snížila tu známku, ale
Chtěl jsem se zeptat na jinou věc. Já jsem nedávno četl oficiální informaci z WHO, Světové zdravotnické organizace, která dělala na velikém množství mladých výzkumy a výsledky byly tragické. Byly to výzkumy inteligenčního kvocientu. Svět hloupne. Mladí, dnešní mladí, a ty mladí se počítají od 15 let do 20, tak v 90% nedosahují inteligence svých rodičů a inteligence světa se neustále snižuje a snižuje, mám na mysli anglosaského světa, s jedinou výjimkou jsou Asiaté. Tam to je naopak. Ale my tady, ta klasická anglosaská kultura, civilizace, tak my tady rok od roku máme méně a méně inteligentní mládež. A to už je třetí generace, kdy se neustále snižuje inteligence. A tam podotýkali v tom článku, že se nejednalo o zkoušku vědomostí, znalostí ze školy. Je to klasické testy inteligence, které se netýkají teda naučených věcí. Tak ale co tohleto, já jsem byl vzhrozen. Já myslím, že my jsme tohle téma nakousli a teďka nevím, jestli to bylo s Pepou ze severu nebo s kým jsme tohle téma nakousli právě už na tom srazu, když jsme si tam povídali. A já, ano, už jsem tohle, já jsem se k těm výsledkům dostala taky a tam tuším bylo, že každá generace ztrácí 5% bodů z průměrné inteligence. Ano, bylo to tam. Určitě my jsme jednak samozřejmě, čím to je, co je tím problémem. Určitě je to stres, určitě je to digitální demence, jak vlastně řekl pan doktor David, že by to neměla být demence, ale retardace, že jo? Protože to je vlastně posunutí té mentální roviny. Už se ví o tom, že prostě záření z displejů a sledování neustále. Vzpomínáte si na Pokémona? No jo. Když u nás začali dávat Pokémony a potom to stáhli a řekli, že vlastně zjistili, že jak je tam to rychlé střídání těch barev a podobně, takže to má destruktivní vliv na dětský mozek. Takže tady je a další věcí určitě podle mě bude jídlo a to, co tady dneska prostě jíme. Takže tohle všechno se na tom podepisuje. Já bych znovu všem rodičům doporučila i s dětmi podívat se na film Idiokracie. Normálně si to zadejte do vyhledávače nebo tuším na Ulož to, nebo tak někde to najdete. Píše se to Idiocraci, tvrdé i na konci. A je to takový ten americký béčkový film, komedie na téma život, jak bude vypadat život v roce 2050. Jo? Je to úžasný. Ty děti se tomu budou smát, ale skutečně tam prostě se ten svět řídí. A je to opravdu problém, ale nejhorší věc je, že samozřejmě ty děti už to na sobě nevidí. Jo? To vidíte vy s tím generačním nebo dvougeneračním odstupem, tak jednak vidíte na svých žácích, jak se to změnilo. Já můžu posoudit třeba teď za posledních, já nevím, 15 let, jak se to posunuje, ta hranice. Ale nevidíte to asi, nebo máte sklony nevidět to, co by rodič. A určitě to nevidí to dítě z toho, protože nemá to porovnání. Já se upřímně teď těším na konec školního roku, nejen teda z důvodu jako prázdnin a podobně, ale já jsem slíbila svým klukům, že jim pustím cestu do hlubin študákovy duše. A že si to rozebereme, aby viděli, co dřív znamenalo studování gymnázia, jaký znalosti tam byly a jak to fungovalo.
Jo, a konec konců možná, že někteří z vás se dostali k tomu článku, kdy teďka už nevím, jaká to byla základní škola, která provedla ten experiment, že dala těm dětem vlastně týden jaksi návratu do minulosti. Do 50. let, ano, já si to pamatuju, ano. Jo, kdy ty děti prostě byly vybavený pouze tak, jak to bylo dřív, papírové učebnice a sešity, dokonce rodiče se zapojili, děti přišly i dobově oblečení a všechno a prostě ve třídě nastala ta kázeň, jaká tam byla za nás a podobně. A ty děti nakonec byly nadšený z toho experimentu a chtěli by, aby to pokračovalo. Pokračovalo, ano, třeba se jim líbilo, že museli sedět s rukama za zády. Tak, a já to já běžně dělám, když mě rozčílej, tak říkám, tak vidím, že se potřebujete uklidnit, sedni si, narovnej se ruce za záda, oni chvilku koukají, pak zjistí, že to myslím vážně. No a opravdu se ta třída prostě sklidní a jako je to tak, jo. Já bych to asi přirovnala k tomu, jak my jsme byli spokojení, když jsme tady, já nevím, si hráli s nějakou prostě obyčejnou stavebnicí se špalíčkama a podobně. A vydrželo nám to prostě celé dětství a dneska máme sofistikované hračky, ale ty hračky nepodporují žádnou představivost. Jo? Vy prostě dostanete úžasnou tady barbínu nebo jo, prostě panenku, která dělá já nevím co všechno, když to my jsme si představovali, že jo? My jsme byli šťastní, když ta pana byla mrkací a jinak jsme představovali, že jí prostě holčičky přebalujou ty panenky a podobně. Kluci ty prostě měli, jo, a teďka špalíček byl jednou prostě auto, po druhý to byl vláček. Rozumíte? Tady prostě byla ta kreativita a dneska ty hračky za drahý peníze ničej tu kreativitu těch dětí. Takže ten rodič prostě utratí velký peníze a ta hračka po dvou dnech letí do kouta, protože už je obehraná a nemá tomu dítěti co dát. Jo? A úplně stejně je to v té škole. My prostě chceme mít vtipnou, zábavnou, ať jenom, ať se tam ty děti prostě nenuděj, ať je to veselý. No ale tento hlavní poslání, povinnost, učení bolí, dozvídat se něco, tak to tam prostě mizí. Já to vidím takhle. A čím víc názorných pomůcek, ve smyslu čím víc jim budeme cpát prostě ty počítače a všechno prostě tady, jo? Na druhou stranu vám třeba kvůli bezpečnosti v podstatě zakážou pokusy v chemii, protože vy nesmíte používat kahany, aby se děti nezranily a tak dále. Tak jako tady jsou prostě věci, které jdou úplně, úplně proti sobě. Víte, já jsem si všiml ještě jedného fenoménu, když se zmínila ty dárky. Já když jsem byl malej a dostal jsem, my jsme byli chudí, a dostal jsem pod stromeček auto, jedno dřevěné auto Spartaka, krásně barevného. A pak jsem dostal v oblíkání, protože to jsem potřeboval. Já jsem si s tím, to mi bylo asi 6-7 let, já jsem si s tím autem vydržel hrát neskutečně dlouho, protože to auto mi dávalo ve fantazii možnost jet tam, kam chci. A dnes jsem zjistil, že ty děti, když dostanou přehršel dárků po stromeček, tak se na ně vrhnou s očima rozzářenýma, rozbalej dárek, aha, auto, daj ho dál a jdou na jiný a na jiný a na jiný. Oni už nemají radost z jednohotlivého toho dárku, ale oni už počítají kvantitu. Ano. A přesně jak jste říkala, pak jsou dárky, o kterých si myslím, že by ty děti mohly jako zaujmout. Oni si s tím hrajou ten jeden štědrý večer a pak už to zahodějí a už se k tomu nikdy nevrátějí. Já to vidím teď u pravnouška. Budou mu 2 roky, nebo jsou mu 2 roky. Dostal, když měl narozeniny, tak dostal dárku víc a víte, s čím si nejvíc hraje? Když může vzít šroubovák a pomáhat tátovi opravovat auta. Žádný hračky elektronicky a takový. Dostal, představte si, dostal od své babičky, od mojí dcery, dostal 2letý klučina nádhernou monterkovou červenou kombinézu.
on se do toho, oni ho do toho oblíknou a on ví, že jde pracovat s tátou. A to je jeho největší, a rozvíjí tam tu svoji představivost, šikovnost a ty hračky, které tam, tak ty tam ležejí v koutě. A to je přesně ono, co děláme my, dospělí a dědečkové a ještě víc a babičky, že se snažíme těm dětem dávat co nejzajímavější, lukrativní hračky a přitom ty děti chtějí úplně něco jiného. Chtějí vzít montérky, šroubovák a jít s tátou opravovat auto. Tak a teď jsme zase u toho, aby nás nenařkli, že jo, z toho genderismu, jak my tady podporujeme ty stereotypy, ale abych nezapomněla, já chci říct, můj kultovní dárek byl Krása nesmírná, kniha pohádek, Krása nesmírná. Já jsem celý ten večer, prostě jsem, stromek jsme měli vlastně co v ložnici, jakoby, takže já jsem zalezla do postele, rozsvítila lampičku a četla si Krásu nesmírnou, protože prostě ty ruský pohádky jsou tak nádherný. Takže to byl jeden kultovní dárek. A druhej byla tabule. Vidíte, jak já jsem prostě šmrnčnutá od začátku, jo. A ještě jsem byla s jednou kamarádkou a my jsme, buď to se sešli u mě, nebo jsme se sešli u ní se spolužačkou a my jsme měli založený klasifikační sešity. A každá jsme opravdu v jedné třídě, v jednom pokoji, jsme učili ty svoje děti, oznámkovali jsme je, pak jsme se sešli o přestávce, povídali jsme si o tom, jak se učí a tak dále, ale prostě byla tady ta imaginace, ta imaginární třída a tohle všechno. A teďka jsem se chtěla vrátit ještě, když si vzpomenu na svoji mateřskou školku, no tak tam nejvíc v obležení byly takový ty koutky jako kuchyňka, že jo, kde jste prostě, kde ty děti vařily. Ano. A potom taková ta stavebnice, a teďka si nevzpomenu, jak se to jmenovalo, bylo to takový to, ty různobarevné cihličky, něco jako dnešní Lego, který vlastně, z který se stavěly různý hrady, prostě baráky, že jo, mosty a tak dále. A pak byla ještě taková ta klasická dřevěna, prostě byly to ty stavebnice. No a pak kultovní Merkur, na kterých jste si ověřil všechny fyzikální zákony, prostě, jo, učil jste se při tom fyziku, že jo? Merkur takže jsem dostával. Takže tohle prostě taky jsou věci. Jinak, co se, když už jsem byl potom větší, tak, jak jste říkala, kultovní knížky, tak to bylo u nás obvyklé, že už se nekupovalo, teda moje rodiče nekupovali nic jiného než knížky. Takže u nás to byl ten štědrý den tak, že jsme si dali ty dárky a tak. Brácha s maminkou si šli lehnout, no a my s otcem jsme si sedli do toho obýváku, každý do jednoho křesla a do rána jsme četli knížky, protože jsme dostávali jenom knížky. A dneska, když se zeptáte, tak moje dcery čtou hodně, obě dvě čtou neustále, nekoukají na to, protože na to byli zvyklí ode mě. Oni od malinka byli zvyklí, že já jsem, když jsem měl čas, tak jsem si sedl místo televize a četl jsem si. A to dělá taky paní učitelko hodně. Příklad rodičů, protože děti přebírají systém života od rodičů. Takže to je možná. Jste mi teďka, pane Kapale, připomněl jednu věc, na kterou jsem se vzpomněla, protože samozřejmě moje dcera taky od malinka hodně četla a dokonce začala jako malá psát pohádky. A potom psala různý příběhy, pak si našla nějaký časopis, do kterého přispívala a podobně. Takže já jsem z toho měla radost, ona prostě píše hezky, má bohatou slovní zásobu a všechno. A teďka moje zkušenost, moje dcera letos maturovala. A představte si to, že písemnou práci z češtiny, když se dívala na to ohodnocení, tak dostala nějakých, já nevím, 73,3% a nebo 72,3%, to není podstatný. Podstatný je, že ty 0,3% jí dělili od trojky. Jo? A já jsem to prostě říkala kolegyni a říkám, hele, prostě tomu je dítě, která
Od malička ze slohu vždycky nosí jedničky, píše bez gramatických chyb, má bohatou slovní zásobu a všechno. Tak prostě dostalo dvojku, ale má to o nějaký 3/10. A ona mi říká, hele, já prostě tady jedna kolegyně, s kterou jsem se viděla, tak oni mají na podotýkám gymnázium, moje dcera gymnázium. A ona říká, a tohle bylo na jiném gymnáziu a tam mají taky holku, která je prostě výstavní skříní, výkladní skříní toho gymnázia, která prostě přispívá do Mladé fronty, píše články, oni jsou na ně neskutečně pyšní. Ona dostala z té písemné práce trojku. A my jsme dospěli k názoru, že tak, jak se teďka všechno unifikuje, a ona říká, a když jsme to porovnávali s tou kolegyní, tak tam jedničky dostali ty absolutně průměrní až podprůměrní žáci. Jak se to unifikuje, ano, tak jednička je průměrná práce. Jakmile ten člověk vybočí, byť v dobrém smyslu, tak je za to po zásluze potrestán. Já říkám, kam jsme se to dostali. Ale to je, paní učitelko, přece cíl. Jo? To je přece cíl, aby se ty, kteří vyčnívají, aby se jim usekaly ty hlavy. Přistřihli křidílka. A přistřihli křidílka, protože přece oni potřebují, aby jsme byli unifikovaná masa, která se bude snažit o průměrnost a bude mít klid. Nebude revoltovat a nebude vyčnívat. Každý, kdo vyčnívá, tak je po zlá sluze potrestán. Je to tak a je to už, řekl bych, takových 20 posledních let, to slyším tohleto velmi často. Je to tak, pane Kapele, a já bych se jenom vrátila k otázce, kterou jsme zamluvili a já jsem vám ji nedopověděla, neodpověděla. A to bylo o těch učitelích, o tom, že prostě ty děti některé učitele uznávají a některé neuznávají. Víte, když se pořád vede ta debata o tom, o těch učitelích, jak jejich nedostatek a podobně, já se skutečně domnívám, že oni přicházejí z těch pedagogických fakult nedobře připravení po stránce té práce s těma, určitě ne po odborné stránce, ale po stránce práce s těma dětma. To je jedna věc, takže tam asi bude trošku zakopaný pes a já se vůbec ptám na to, jakým způsobem jsou ti učitelé vybíráni, protože tam nemáte nějaký psychologický test a podobně. A tam si myslím, že má ta škola velkou rezervu, že by vlastně měla vybírat podle jejich jakoby pedagogických předpokladů. To znamená právě podle nějakých psychologických testů, řešení modelových situací a podobně. Jo, a v tomhle si myslím, že teda je veliká rezerva a potom skutečně ty mladí učitelé jdou do těch škol nepřipravení, protože se tady hrne to, ty jsi kamarád, no a pak prostě po roce působení zjistí, že mu čtvrťáci skáčou po hlavě a že tohle opravdu dělat nechce, ještě navíc za ty peníze. Nemluvě ani o té administrativě. Ale co se týká těch učitelů jako takových, já si totiž myslím, že pořád platí ta zásada, že ten učitel musí mít nějaký, musí to být autorita. Musí mít přesně stanovené hranice. A ten žák musí vědět, co od něj může očekávat. Že stokrát raději budou mít učitele, který je přísný, ale dodržuje pravidla padni komu padni, než ten, kdo bude náladový, kdo bude kamarádský, ale pak, když mu to přerůstá přes hlavu, tak si bude, já nevím, chodit stěžovat k řediteli, nebo rozumíte, a bude podnikat prostě neadekvátní kroky, protože podle mě každý učitel, jak si to nastaví v té třídě, takový to má. A to je prostě, obávám si, ale to je, víte co, tohle z toho přece je napříč všema povoláníma. Jo? Ano, ano. Ani doktoři kvůli tomu, že vylezou medicínu, tak to neznamená, že to bude super doktor. Jo? Prostě tohleto tak je, že i mezi učiteli, jak se říká, lidé jsou různé, jo?
A my jsme si potom povídali právě s panem Matějkou Paní učitelko, máme 20. hodinu, nechme si to po přestávce. Dobře, dobře, uteklo to jako voda. Dobře, jo. Takže po přestávce ve čtvrt na 9 se zase uslyšíme, pustíme si pár písniček, jo? Přátelé, můžete po přestávce zaprvé psát SMSky s dotazy na paní učitelku Cunninghamovou, anebo volat na telefon 731 720 756. A pro ty, kteří si to nestačili zapsat a neznají ho ještě, 731 720 756. A když si posloucháte naše rádio, tak vpravo byste měli vidět telefony do všech studií našeho svobodného rádia, tedy i do studia Beta. Takže reagují na ty několik mailů, kde mi psali, abych jim poslal telefon do studia. Je tam napsán, takže tam ho zjistíte a můžete volat. A teď si dáme tu těch pár písniček. Je po přestávce a já volám paní učitelku Cunninghamovou, slyšíme se? Ano, slyšíme se ještě jednou. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Já vám taky přeji ještě jednou dobrý večer. Než, vážení přátelé, dáme prostor na vaše otázky. Mě by zajímalo, paní učitelko, ještě jeden problém. Nedávno jsme se dočetli, určitě jste to taky četla, že byl vyhozen student právnické fakulty Univerzity Karlovy od státnice a on spáchal sebevraždu. Mě to teda otřáslo, protože za nás, by nás, a byli jsme všichni určitě, pokud jsme nedělali s červeným diplomem, tak se nám stalo, že jsme byli vyhozeni, ale nikdy by mě nenapadlo udělat něco takového. Čím si to vysvětlujete, že ti mladí jsou dneska málo odolní, řekl bych, psychicky málo odolní? Já se upřímně přiznám, pane Kapale, že tahle zpráva mě minula, ale každopádně to zapadá do toho, co jsme už předtím říkali. Namísto, aby byla škola vlastně instituce, která vás připravuje na ty povinnosti, které na vás navalí ten další život, na to, že prostě vy se musíte naučit srovnat, jednat s autoritami, jo, že musíte těch svých cílů dosahovat pod nějakým stresem, protože tak to přece funguje v celém životě, pokud někdo z nás zrovna nemá to štěstí, že se narodí Billem Gatesem, tak málo kdo má tu cestičku prošlapanou a musí se prostě tím životem tak nějak projít od píky. Tak my se snažíme to těm dětem usnadňovat, ulehčovat už tím, ti rodiče kolikrát prostě lobují dokonce jako neváhají použít různého vydírání a podobně, přesně tvoří tu alianci s tím dítětem proti těm učitelům, proti těm institucím a potom to bohužel může mít i takhle tragické konce. Já osobně si myslím, že je to v tom, že vlastně ty děti procházejí až do té dospělosti nějak jaksi bez problémů s tím, že jsou na ně, nejsou na ně kladeny adekvátní nároky a potom, když se setkají s nějakým problémem, tak dokážou reagovat takhle neadekvátně. A znovu říkám, že to není problém jenom školství, ale je to otázka celé situace v té společnosti. A ještě bych dodala jednu věc. Bohužel, ta dnešní morálka poklesla natolik, že ty děti radši vynaloží daleko větší úsilí ve smyslu přemýšlení, jak systém ožulit, jak na tom vydělat, než na tu poctivou práci. Jo? To je to, co prostě říkám, podívejte se, když budete umět matematiku, fyziku, pak z odborných předmětů nemůžete propadnout, protože ten auťák to je jenom aplikace fyzikálních zákonů. A když vy to pochopíte, tak prostě dáte ty zkoušky s přehledem. Ale oni
protože nechtějí chápat, protože myšlení bolí, tak se to radši našprtají. No a samozřejmě, když se to našprtáte, tak to znamená, že tomu sice jako umíte to odkecat, ale nerozumíte tomu, no a tam už může být problém. Ta otázka je položená trošku jinak a vy na ní nejste schopen odpovědět. Jo? A přitom máte pocit, že jste tomu věnoval strašně moc práce a úsilí. Existuje taková knížka, dvě knížky od rakouského filozofa a vysokoškolského učitele Liesmana, Konráda Paula Liesmana. Jedna se jmenuje Teorie nevzdělanosti a druhá Praxe nevzdělanosti. A on tam kritizuje ten způsob, jakým vlastně se v dnešní době to vědění ubírá, že vlastně v dnešní době je to jenom na efekt. Jsou to útržkovité znalosti, kterými ohromíte. Budu znát nějaký latinský název. Prostě přirovnává to k té soutěži, chcete být milionářem. A on říká, a to se mi moc líbí, že vědění znamená přiměřené pochopení, schopnost zasadit ty naše znalosti do nějakého kontextu a vědění existuje pouze tam, kde je snaha vysvětlit a pochopit. A jakmile se uchýlíme na tu cestu toho ožulování, tak končíme s věděním. Víte, a tady je ještě jeden problém. To by mě taky zajímal váš názor. V současné době se takovéto případy vyskytují. Teď jsem zase četl nedávno, dneska další tragický případ, který se nechci vracet, ale ta mladá generace, stejně jako střední generace, zkrátka posledních 30 let, je tady snaha systému tu společnost atomizovat. My tady nežijeme v souručenství s někým. My tady žijeme jakoby v lineární řadě vedle sebe. Protože soused nezná souseda. Dítě ve škole neví o zájmech souseda v lavici nebo u stolku. A to je přesně ono. Je potřeba tu společnost atomizovat na jednotlivce, individuality, které nemají vůbec žádné sociální schopnosti komunikační, a tím pádem je ta společnost velice oslabená. Tím pádem je velice lépe dobře ovladatelná. A to vede k tomu, že se umetají cestičky a pak, když přijde nějaký problém, tak ty děti, ale nejenom děti, ale i dospělí se mnohdy hroutí. A to je všechno podle mýho názoru tím systémem o tu atomizaci společnosti. Co si o to myslíte, paní učitelko? No, já s váma bohužel musím souhlasit a představte si to, že existují i studie, kdy prostě byla spousta respondentů dotazována, respektive byli to různí reprezentanti, ať už dělnické třídy, ať už těch kádrů z toho bývalého režimu, vedoucích podniků a podobně, na jejich kariéru, na to, jak to bývalo tedy před 89. a posléze. A představte si to, že napříč tím spektrem ti lidé hodnotí jako problém právě to, že dříve byla ta soudržnost té společnosti, což v dnešní době chybí, protože tady nám vlastně namísto nějakých těch, protože ta společnost vlastně byla, řekněme, v opozici vůči té propagandě, která se tady jela, ale nějakým způsobem tu propagandu přijala, dobře, v televizi, v rozhlase nám říkají to a to, my víme, a nějakým způsobem tu společnost semkla. Ale na druhou stranu takové ty věci, jako podpora různých akcí Z a podobných věcí, tak to dělalo tu společnost soudržnou, že jo? Bytová družstva, možnost postavit si společně prostě bydlení a podobně. Tam
ta společnost i takový to, jak říkají, že je zavřeli na chaty a na zahrádky. No ne, dala těm lidem možnost se realizovat tímhle způsobem a konec konců vždyť chatařský, zahrádkářský komunity a podobně. To tady fungovalo. A teďka vlastně byla nasunutá ta skutečně konzumní společnost, protože já si nemyslím, že by v tom bývalém režimu se to dalo nazvat konzumní společností. Konzumní společnost podle mojí definice bude něco, co půjde po nějakém takovém tom pozlátku. A to je to, co tu máme teď. Plný košík z hypermarketu a prostě nový auto a nová televize a znalost všech těch seriálů a perfektní, já nevím, iPhone a podobně. Ale dřív si pořád myslím, že to bylo víc o tom, o té komunikaci. Jo, o tom společném trávení volného času, chlapy na fotbale, na vesnicích, prostě, že jo, když tam hrála jedna vesnice proti druhý, hasičský zábavy, jo, a tohle to všechno. A právě i tím nasunutím těch moderních technologií, ale hlavně nasunutím té filozofie toho konzumu, mít víc než ten druhej, závist, peníze vládnou, tak tím to je ten prostředek k tomuhle z tomu. No a proč atomizovaná společnost, respektive proč postavit všechny možné vrstvy, které jdou proti sobě, že jo, města versus vesnice, neboli ti vzdělaný, že jo, v úvozovkách versus těm vesnickým buranům, mladí vůči starým, jo, důchodci nepotřební, který akorát zabírají tramvaje, protože jezdí po těch slevách a podobné věci. No proč tohle? To je přece úplně jednoduchý, aby nás mohli jako hloupý, nevzdělaný a rozdělený národ se snadněji ovládá. Rozděl a panuj, že jo, divide et impera. Přesně tak. Staré známé heslo. Přesně tak. Já tady vemu teď SMS-ku nějakou, tak jenom vydržte. Ano. Přeji všem dobrý večer. Vracím se ještě k Réta Pátkům. Je to skvělá iniciativa našich mladých. Tady paní se posluchačka k té švédské tomu děvčátku, ano. K Rétě, k tomu se budeme se o tom bavit. Měli bychom těm mladým, že je to skvělá iniciativa mladých, měli bychom jim pomoci uvést myšlenky ve skutek. Mohou v ty pátky vysazovat stromky, upravovat zelené plochy, sbírat odpadky a podobně. Aby nám nehloupli, přesuňme páteční vyučování na soboty. Jak je to z Grété pátky u vašich svěřenců, paní Cunninghamová? Díky za odpověď, ptá se Denisa. Tak já moc děkuju, protože to byla ta správná ironie. Přesně tak. Mě by zajímalo, jestli kdybychom to páteční vyučování přesunuli na sobotu, tak jaká by byla účast na těch demonstracích, těch pátcích. Upřímně řečeno, moje kluky to minulo. Já jsem se setkala s jedním, který mě řekl, paní učitelko, jakou mám přinést omluvenku na ten pátek? A já říkám, a co bude v pátek? No já jdu demonstrovat. A já říkám, výborně. A prosím tě, jako za co budeš demonstrovat? No za to čistý životní prostředí. A já říkám, a můžeš mi říct, co pro něj děláš? No třídím odpad. Říkám, no a co dalšího? Jak dál pomáháš té ekologii? No to je asi všechno. Jsem říkala, no a jako myslíš si, že nejsou další prostředky? Nic. Jsem říkala, no tak podívej se, já jako v pořádku, já jsem moc ráda, že se jako mladí lidi zajímají o tohle sto, ale když chci pomáhat, když chci demonstrovat, tak to udělám zaprvé ve volném čase. Protože tohle to už svádí, jak si to ponižuje ten význam těch demonstrací, že jo? Protože spousta lidí si řekne, oni tam jdou proto, aby nemuseli do školy. No, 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 takže to tak je. Já bych právě bych se tomu vyhnula tím, že bych to dala na páteční odpoledne nebo na sobotu a pak bychom viděli, jaká je ta síla. Druhá věc je ta formální stránka, že se tam sejdou mladí, kteří nejdou do školy, dají si tam kafíčko v nějakým řetězci, v Kostě a v podobných, že jo?
v plastovém kelímku, vyfotí se tím super hyper chytrým telefonem, tak trošku tady nám to nesedí. A jo, ten zájem o tu ekologii a zároveň, ale používání to, co nás všude jaksi obklopuje, těch plastů, že jo, v těch řetězcích, v tom mekáči a tak dále. A další věc je, ptám se, jak je možný, že Greta byla v Davosu? Říkám, kluci, představte si to, vy přijdete s nějakou vznosnou myšlenkou, ona je to teda jako myšlenka, že jo, tam není žádný řešení, prostě jenom myšlenka. Myslíte, že vás kvůli tomu, že jste teďka něco vymysleli, tak pozvou do Davosu? No zamyslete se nad tím asi, jak se to děje, proč se to děje, jestli třeba zatím není něco jiného. Ale zase, to je o tom kritickém myšlení, které sice tvrdí, že jako se vyučuje, no ale kritické myšlení se nedá vyučovat. To se získá až právě tím rozhledem, schopností porovnávat jednotlivé zdroje, nacházet si různé zdroje, vyvozovat z toho závěry, aby pak člověk zjistil, jestli třeba není manipulovaný. Tak. A já vám teď řeknu, přestal jsem o té Gretě mail ze Švédska. Je to zase jenom podfuk, humbuk, je to jenom oblbování a nacházení v podstatě pseudoproblému, aby se nemuseli, aby ti mladí neřešili ty problémy, které mají. Ta paní, co mi psala v tom Švédsku, tak říkala, tady se vůbec nikdo nesmí ani křivým okem na tu holčičku podívat, no je 16, protože to je společensky neúnosné. Ona byla vytipovaná, musela to být holka a musela to být autista. Ano, a ano. Právě proto, že to je podpora těchto lidí, tak byla vytipovaná, byla naučená. A ona vůbec neví, o čem hovoří, protože když by se jí něco zeptali, změna klimatu a tak dále, o mezidobách ledových a o přirozeném kolísání průměrných teplot v historii, tak o tom neví. Ona byla jenom použitá. A teď si vemte, co říkáte, paní učitelko, na to, že ji nominovali na Nobelovu cenu za ekologii. Tuhle tu 16-letou autistickou holku, když se jí ptali, proč nechodí do školy, tak ona řekla, no škola už je zbytečná, vždyť já všechno vím. Chápete to? No ano, to je samozřejmě, to je přece to ohlupování té mládeže a to je to nastolování té agendy, opět odkážu na tu relaci z Infovojny, tuším 18.4., kdy to bylo právě o manipulaci, doporučuji si to poslechnout, protože je to tam velice pěkně, právě tyhle, ten vlastně management reklamy, to je to též, jo, nastolování agendy a ano, to je ale zneužití té holčičky, že jo? No, protože ona prostě, to víme, že má Aspergera a víme, že lidi, kteří jsou autisté, kteří mají Aspergera, všichni znají Rainmana film, ano, Rainman, ano. Vynikající Dustin Hoffman. Ano. Ano, jo? Ano. Takže oni nedávají věci do souvislostí. Oni jsou vysoce inteligentní, ale dokážou se zaměřit jenom na něco. Jo? Ano. A že byla nominovaná na Nobelovu cenu míru, no to přece nepřekvapuje. Teď víme, že jak ve sportu, tak Miss Universe, tak Eurocontest Song, tam už nejde o to, kdo je nejhezčí. Tam je to nastolování agendy. Ano. Že jo? Conchita Wurst jako nejlepší, co to bylo, zpěvák, ano, ten ano, fousatej zpěvák, zpěvačka, pochybnej, jo. V době, kdy začínal Majdan na Ukrajině, nebo respektive, kdy se jako rozběhnul, tak vyhrála Eurocontest Song Ukrajina, jo. Takže
je to naprosto logický, naprosto očekávatelný. Upřímně překvapilo by mě, kdyby nebyla zrovna ona vybraná. Navíc Švédsko čelí neskutečnému nárůstu počtu znásilnění, přepadávání většinou mladých dívek i dospělých žen. A tak se muselo vytvořit něco, co se samozřejmě tomu dá ohromné, na tom pracovali ty spin doktoři a ty marketingoví odborníky. A tak se muselo vytvořit něco, co by tu společnost oblblo, především švédskou a potom i celou evropskou a zásaží světovou, aby se na ty opravdu problémy, které tam jsou, aby se nemyslelo. A konkrétně ve Švédsku, které patří jako nejméně odlidňovanému státu v Evropě, tam každý rok trvale odchází na 30 tisíc lidí, protože už se tam nedá žít. Tam už jsou města, kde normální Švéd, Evropan, takže už tam být nemůže, protože by mu šlo o život. Tak se vymyslí tohleto. No, Určitě, já myslím dokonce, že i běhal po síti ten e-mail o vybírání královny krásy Švédská, no a tak všichni víme, že prostě Švédové vikingský ideál, takže blondýna, jo, jednoznačně světlá pleť a podobně, a vyhrála to tam nějaký vošklivý černý převoparovaný chlap, taky něco takového to bylo, jo, takže není vůbec o čem diskutovat, to je jednoznačný. Přesně tak. Tak jdeme na SMSky další. Dobrý večer do studia. Mám dotaz na paní učitelku. Máme v rodině učitelku, která učí na gymnáziu a mají prý zakázané zkoušet žáky u tabule ústně a také více jak jedna velká písemná práce za den. Desetiminutky a malé písemky mohou jakýkoliv počet, ale velké písemky mohou prý maximálně jedna za den. Takže se musí na každý předmět velká písemná práce plánovat a informovat dopředu, aby nebyla v ten den jiná. Je to tak všude nebo jen tady u nás na Moravě? Vždyť my museli klidně i tři velké písemky za den zvládnout a ústní zkoušení u tabule, vždyť to tak bylo povinné, jinak za pět. Jak se ty děcka mohou tak připravit na ústní zkoušení při závěrečných zkouškách a tak podobně? Nebo už to také není, že jsou závěrečné ústní zkoušky? Děkuji za odpověď, posluchač Michal z Moravy. Tak děkuji za dotaz, podívejte se. To o těch písemných pracích, tak to skutečně tak je a je to všude. A jedná se skutečně o takové ty celohodinové písemné práce, tradičně nazvané třeba kompozice z češtiny, kompozice z angličtiny, kdy skutečně píšou, dejme tomu, dvoustránkovou dvě A4 kompozici, že jo, což pro nás bývalo pravda běžné. Je to výsměch, porovnáme-li, že maturitní kompozice je na nějakých 240 slov, tak 3/4 stránky. To je katastrofa, ale skutečně tohle je tak nastavený, ale už pokud to bude pro mě třeba jako, nazvu to testem, a bude to 20-minutový, tak tam už můžu. Jo? Asi je to i v zájmu těch učitelů, aby prostě ti žáci jako se mohli připravit, jako tohle to bych docela pochopila. Co se týká ústního zkoušení, já osobně celkem nemám ráda ústní zkoušení, většinou to nahrazuju hodnocením práce při hodině, protože si myslím, že už z toho, jak ten člověk reaguje, že ho nemusí nutně stresovat před tou tabulí, ale na druhou stranu samozřejmě, že je to dobrá průprava, takže to ústní zkoušení beru například při přípravě na maturitním tématům, odborná maturitní témata, jo, takový to, k čemu potřebujete celkovou tu koncepci, nebo popisy obrázků a takový, a potom pro mě je ústní zkoušení záchytný pro opravdu takový ty zoufalce, který
na tom nejsou úplně nejlíp a víme, že prostě ta angličtina jim dělá velký problém, tak řeknu fajn, tady si na příští hodinu se naučíte rozhovor v restauraci, vzor v učebnici. Nechci, abyste si to šprtali slovo od slova, ale chtěla bych po vás, abyste byli schopni nějakým způsobem reagovat. Takže tohle to je můj postoj, jako nikdo nám to nezakazuje, naopak tam existuje povinnost za to čtvrtletí, tuším, mít jednu známku z ústního zkoušení. Musí tam být jedna známka z ústního zkoušení. Jo? Ale jakým způsobem to ústní zkoušení probíhá? Jestli to třeba u mě typicky v angličtině bude čtení a překlad. Jo? Jako, pro mě v té angličtině to asi nemá úplně moc smysl po něm něco chtít jako vyprávět. Ale dovedu si představit, že já nevím, taková fyzika a podobně, tak tam to ústní zkoušení má svoji roli. Asi bych řekla, že je to na tom učiteli, jak se k tomu postaví. Máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý slyšíme. Večer, pane Kapale, dobrý večer, paní učitelko Kanigemová, tady Magda z Prahy. Mě to nedá, abych vám zavolala, protože se bavíte, dneska je téma na úroveň školství, čerstvou takovou poznatek. Nastoupila k nám asistentka, která studuje vysokou školu. Příští rok by měla ukončit, bude inženýrka. A představte si, když jsem se jí ptala, jaký má byt a jak velký, tak mi řekla 650 metrů čtverečních. Tak jsem se jí ještě jednou teda jako zeptala, jako opravdu 650, jo. Je to vůbec, je to možný, jako byť za nás, prostě tohle to. To není. Já jsem úplně zvírala, že absolutně základní věci, které za nás jsme uměli, že jo, tak tohle to řekne vysokoškolák, budoucí inženýr. No to je hrozný. To je hrozný, že jo? Jestli tak říkám, musím vám to zavolat, protože já jsem byla, kdyby se spletla, jo, ale já jsem se jí ještě zeptala, jako 650, víte, to je pole. Ano, jo. Ano. A vůbec se nad tím nepozastavila, že by řekla, je, já jsem se spletla. No, jistě. Ne. To, no, tak dneska ta je taková úroveň školství. Tak tohle to studuje ano, vysokou školu. Tak to já vám hruza na tom je, pardon, neskutečný. Takže to jenom a jinak moc zdravím paní učitelku Karigenovou. Moc ji obdivuju, protože v dnešní době, teda já vám řeknu, kdybych já měla učit, tak opravdu asi dopadnu jak pan Svěrák v tom filmu, protože bych vyždímala tu houbu a prostě práskla bych a odešla bych. Ale, tak jo. Mějte se moc hezky, moc vás zdravím. Naschledanou. Upřímně, já jsem jednou tu houbu vyždímala. Měla jsem tam jednu čistou, nepoužitou a normálně mi tam na férovku žák usnul a když už teda začal těžce zabírat, tak jsem vzala tu houbu a vyždímala jsem na něj a nic se nestalo. Asi si byl vědom své chyby. Asi. Jinak, co říkala paní učitelka o těch 650 metrech čtverečních, tak to není všechno. Představte si, že já jsem viděl na YouTube takovou anketu mezi vysokoškoláky, kde se ptali vysokoškoláků různých oborů, teda různých škol, různých fakult, na různé všelijaké otázky, ale byla tam otázka, že se ani neptají kdy, ale jakou smrtí zemřel Jan Hus. A dostala holka, která podle svých slov studovala třetí ročník pedagogické fakulty. A víte, paní Kanigemová se odpověděla? Jo, Jan Hus, no tak ten byl naražený na kůl. No. To je co? Co k tomu dodat? No. Co k tomu dodat? Můj bráška ten na to říká, protože, jak furt říkám, je to obyčejný malý z pokojů bez maturitní zkoušky
A právě říkal, že takhle, když se prostě baví nějakého toho stavby vedoucího, protože prostě malujou různé ty Valtrovku a tyhle ty různá centra a podobně, a chodí jim tam takový ty pseudo-architekti a pseudo vedoucí staveb a podobně. A on říkal, že je úplně běžný, když po nich čte hlášení a prostě ještě jim tam opravuje hrubky. A říká, ty jako udělal, ty děláš hrubky? A on říká, no tak teď to je normální, ne? Já jsem prostě jako technik, tak proč bych nedělal hrubky? A on říká, no tak to teda jako opravdu u nás, byť absolventů obyčejného učebního oboru, tak v té běžné praxi prostě nebylo. Já vám řeknu ještě jednu věc, paní učitelko, určitě to víte z vlastní zkušenosti. Občas čtu diskuze na podčlánky na určitých webech a vždycky mě stávají vlasy hrůzou na hlavě. Nehledě na to, když čtu mainstream, já nekupuju noviny, ale čtu to na tom internetu, tak to jsou novináři a novinářky, kteří jsou za to placení, a mě stávají vlasy hrůzou na hlavě, protože oni neznají češtinu. Mimochodem, teď se zlepšila, to jenom byly maturity, zlepšily se o nějaké procento výsledky z matematiky, ale zase se pohoršila v českém jazyku. Tam se to zase pohoršilo. Takže tu matematiku oni ulehčili, češtinu nechali, no tak ty děti vypadávaly. Takže to je jenom k tomu, jak oni opravdu tu neumějí, neznají i tu češtinu. A co oni říkají na těch diskuzích? Není důležitá Já vám jenom, pane Kapole, řeknu takový dvě perličky z Českého rozhlasu. Na jednu mě upozornil kolega, že když byla nějaká reportáž z Ostravy, tak podle paní reportérky do dolů fárali dolníci. A druhou, tu jsem slyšela já na vlastní kůži, když se tam bavili o Leonardu da Vinčim, protože teďka bylo nedávno 500 let úmrtí Leonarda da Vinčiho. A ta slečna, a byla to připravená reportáž, takže to není jako, že momentálně prostě se spletla, přeřekla. Ne, tak ona řekla, že teda samozřejmě byl synem nějaké 16-leté dívky, která dělala vlastně, jakoby uklízela nebo dělala hospody nějakému právníkovi, nebo už si nepamatuju přesně, on si ji nemohl vzít, takže ona po porodu syna odešla a vzala a uženila se za rolníka z Vinči. No, takže co k tomu víc dodat? Jasný, jasný. Oni právě totiž tvrdí, že nezáleží na formě, tedy na té češtině, ale na obsahu. A já si vždycky říkám, ale ono to vypovídá trošku o úrovni pisatele, nebo v tomto případě reportérky. Mám tady další otázku. Teď se mi to... Tak, dobrý večer, pane Kapale a paní učitelko. Moc děkuji za připomenutí nádherné knihy Krása nesmírná. Já jsem dostala na Vánoce ještě tehdy knihu Diamantová sekera. Taktéž v dětství úžasná četba. Jsou tam krásné ilustrace koní. Krásný večer, píše Zuzana. Děkuju a ano, knihu Diamantová sekera znám taky. Nedávám ji sice do souvislosti, nedostala jsem ji ve stejnou chvíli, ale dostala jsem ji taky. Takže ano, je to pravda a já musím říct, že jsem normálně dělala strašný podrazy na moji maminku, protože když byl tam tenkrát takový ten klub mladých čtenářů, jo, kde se muselo zaškrtnout nějaký ty knížky a rodiče to podepsali, že to závazně objednávají, tak já jsem si tam ještě vždycky drze ty knihy doobjednala. Jo. A ona mi pak říkala, to jsme objednávali. A já říkám, no určitě, to jsme určitě objednávali, no, takže tak. Já si jenom vemu telefon, ale jenom řeknu, než dám posluchači slovo. Já jsem dostal jednu z nejkrásnějších knížek v dětství. Jmenovalo se to Závoj zeleného ticha. A napsal to spisovatel Rudolf Luskáč, protože on psal o ruské tajze a vůbec o přírodě. Mm-hmm. A bylo to něco úžasného. Mám všechny jeho knížky, které on vydal.
A já si napamatuju na tuhle tu knížku, že to jsem přečetl v poledne na druhý den, po štědrým dnu jsem měl přečet, čet jsem od štědrého večera až do toho poledne. Takzvaně jedním dechem. Jedním, ano, jedním brzem. Tak teď ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Řezníček, u aparátu. Zdravím paní Kaningenovou i vás, pane Kapale. Chci se zeptat, já když vás tady tak poslouchám, tak si říkám, jestli se to dá tohle ještě změnit, protože já vůbec nevidím světlo na konci tunelu. Tak jestli byste to mohli nějak shrnout, protože ta úroveň té debilizace školství je neskutečná. Jinak jsem teda rád, že jsem paní Kaningenovou poznal osobně na setkání posluchačů Svobodného rádia. Krásně jsme si popovídali. Takže ještě jednou zdravím a jdu poslouchat odpověď, protože tady tak nějak brblá v tom rádiu. Takže díky moc, zatím nasledanou. Tak já děkuju panu Řezničkovi za dotaz. Já samozřejmě vím, o koho se jedná a vím, co jsme tam spolu řešili a zase doporučím pana Martina Kolera Casus Belli, který měli teďka poslední vysílání právě na to téma, který my jsme řešili, což byly 4G sítě, 5G sítě a tak dále. To jsme řešili na tom srazu, tak jenom aby věděl, že si vybavuju přesně, o koho jde. A teďka k tomu, jestli světlo na konci tunelu. Víte, já zrovna jsem si říkala, že prostě bych strašně chtěla poprosit všechny lidi, kteří tohle poslouchají, tak bych je strašně moc chtěla poprosit o to, aby utvořili tu alianci s těmi učiteli a aby i oni se snažili nějakým způsobem podpořit tu autoritu toho učitele. Chci tím říct, chápu, že nejsou všichni učitelé ideální, ale pokud máte výhrady, jděte si to vyřídit s tím učitelem, vyříkat s tím učitelem, ale neschazujte ho prosím před těma dětma. Jo, utvořme tu alianci společně a když máte nějaký jiný názor a prosím, prosím, nesnažte se vybojovávat pro ty svoje děti výhody. My tam teďka máme případ, kdy prostě tak nějak chlapec neprospívá s vlastní leností a tatínek teda tlačí, že ho dá někam jinam, ale svým způsobem jakoby vydírání, že ale on musí dostat 4, aby mohl jít na tu jinou školu. A já říkám, že se vám to vrátí. Když budete jednat takhle a budete jim umetat cestičku, tak se vám to vrátí. Takže prosím, podpořte učitelé a říkám, pokud máte k ním výhrady a já to chápu, nejsou všichni ideální, prostě jsme jenom lidi. Víte, když půjdete k doktorovi, tak taky můžete natrefit na prostě špatnou službu, špatného doktora, špatnou morálku, etiku a tak dále, ale nezatratíte kvůli tomu prostě celý zdravotnictví. Prostě to selhání jedinců tam určitě je, hlavně když si uvědomíme, že jaká generace už dnes nastupuje jako učitelé a jak dlouho už nám tady, je to vlastně posledních 10 let, kdy ta propaganda skutečně rezonuje, kdy jsme si toho všimli. Ale uvědomte si, že je to tady nasunovaný už daleko dřív. A že vlastně už ti, co dneska učí, tak jsou částečně obětí i toho vymývání mozků. Vzpomeňme si na legendární paní učitelku Štěpánovou, že jo? Která tam řekla, jak nás osvobodili ty Američani. Takže já vás prosím o tohle. Jako I za mých časů, když jsem chodila na tu základku, tak taky moje rodiče měli problémy s určitou paní učitelkou, která prostě se vyloženě nesedla, týkalo se to mýho bráchy. Ale oni ji neschazovali před ním. Oni si to šli vyřídit s ní, nebo prostě nějak ty připomínky si vyříkali s ní. Jo? Nevím, prosila bych o podporu toho učitele. Tak a teďka, že pan Řezníček nevidí světlo v tunelu.
Ono to všechno souvisí se vším. A samozřejmě, pokud se nám nepodaří dostat se, vypadnout z toho novodobého žaláře národů z Evropské unie, která nám až 70% zákonů diktuje a jsou to zákony k naší škodě, tak to světlo tady nebude na konci tunelu. Ani co se týče školství, protože to je záměr. Oni nepotřebují chytré lidi. Proto ten násun entit, nebo etnik, které mají v průměru 70 až 80 IQ, a oni takže pokud se nám nepodaří buď zevnitř nějakým způsobem tu evropskou fašizující se unii rozbít, anebo se nám nepodaří z ní vypadnout, tak to bude velice těžké. A pak by to chtělo zase vrátit se ke kořenům. Protože ať se na mě nikdo nezlobí, ale československé školství do roku 90 bylo považováno od mateřských školek až po univerzity za jedno z nejlepších na světě. Aby jsme byli jedni z nejvzdělanějších národů světa. V podstatě tady bylo uváděno 100% gramotnost. Já s tím nesouhlasím, bylo to 90,99, protože tu a tam se u jednoho etnika objevili lidi, kteří neuměli číst a psát. Já jsem znal takovou jednu paní taky. Ale vezměme si jenom tu úroveň, my jsme byli mezi 4. až 6. místem, co se týče vzdělanosti národa. A dneska jsme díky tomu školství spadli, pokud se nemýlím, někam na 67. místo. Takže my jsme pane Kapale, někde úplně katastrofálně, jak se to dneska zaobaluje, tak my jsme někde úplně v polovině žebříčku, do kterého jsou ale zahrnuté i africké země, ano, a podobně. Ano. Takže oni řeknou, že jsme v druhé polovině, ale ne, pardon, na konci první poloviny, nebo já nevím, prostě to zaobalej, ale ta skutečnost je taková, že prostě klesáme hlouběji a hlouběji. A já bych jenom, protože jste to řekl moc hezky, já bych jenom chtěla podotknout, že už v té době byla Karlova univerzita a ČVUT bylo uznáváno celosvětově, ano, ano, naše vysoké školy. A ještě bych se chtěla vrátit té současnosti. Na Parlamentních listech asi před 2 dny bylo o katastrofální situaci výměny radních na Praze 4. A já chci říct, pokud ta agenda toho školství je skutečně převedená na ty obce a kraje, a sám asi jako zastupitel víte, bývalý zastupitel, jak tohle to funguje a jaká je to velká zodpovědnost. A když tohle dostanou do ruky lidi, kteří o tom nerozumí, jejich jediná kvalifikace je ta, že prošli tím školstvím, někdo se s 8 obecnýma, někdo se střední školou, někdo s vysokou, ale není tam ten pohled zevnitř. Rozumíte? Přece jako, to je jako kdyby vy jste řídil zdravotnictví, protože vám jednou, já nevím, rovnali zlomenou ruku. Jo, to přece nejde tohle sto. A když se podíváte, kdo má teda na starosti, a jak už jsem říkala, teďka pirátská radnice v Praze, člověk s 10 titulama, který prostě řídí neskutečně ohromnou agendu školství, středního školství v Praze. To je prostě objem financí a jsou to ty střední školy a jsou to ty učňáky a on ten učňák v životě neviděl, neví, jak to tam funguje. Tam prostě, i když tam přijde nový učitel, tak mu trvá 2-3 roky, než zjistí, jak to tam funguje, jak co navazuje. A vy to dáte do ruky někomu, o kom nic nevíte. Já prostě si myslím, že velký problém je v tom volebním systému. Když budu volit na magistrát, tak chci, aby mi ty jednotlivé strany řekly, tohodle kandiduju za dopravu, tohodle kandiduju za školství, abych já... Jo, tady jde o tu změnu přesně na ten přímej volební systém, kdy já prostě můžu zvolit člověka, o kterém si myslím, že té agendě bude rozumět. A ne, že já zvolím nějaký
hrůzostrašní Piráty a oni tam dosadějí, nebo pana Dolínka, podívejte se prostě, jak teďka vypadá doprava v Praze, co tady předvádějí. Já vím, že vy máte to štěstí, že v Praze nebydlíte. Ale musím přes ní jezdit. No a jaká katastrofa to tady je, to jsou prostě lidi, kteří absolutně nemají šajna, jsou to jenom koryta, koryta a koryta. Ano, přesně tak. Tak já tady mám dotaz od kolegy, nebo dotaz připomínku. Dobrý večer. Smartphony přinášejí do výuky rozvrat. Zakázat se však dají. Na základní škole, kde učím, je absolutní zákaz mobilů v celé budově školy a po celou dobu pobytu ve škole. Mají to tak i na dalších základních školách. Naopak, vedení středních škol mívá laxní přístup k disciplíně, aby studenti nešli na jinou školu. Pokud mají mobily povolené o přestávkách, oni prostě během hodiny budou myslet na četování a podobně, i kdyby snad museli sedět s rukama za zády. Je to věc vedení škol, aby to pochopili a zakázali. Zdraví posluchač Michal. Já zdravím taky, děkuju za tuhle připomínku, určitě, je to pravda, ale vy nemáte tu oporu v zákoně, respektive kdo z ředitelů si chce, kdo povýší ten prospěch pro tu školu nad to, že se bude muset dohadovat s nějakým agilním rodičem a kdy vlastně ještě všichni právníci a všechno půjde proti němu, protože i ten magistrát to vzdá, jo? A půjde tou cestou nejmenšího odporu. To je ten problém. Jo? Je to prostě na ochotě toho vedení té školy a na to, nad tím, jakou cestu zvolí. Jestli zvolí cestu kvalitní výuky a striktních pravidel i s rizikem, že to dítě půjde na jinou školu, a nebo jestli prostě zvolí cestu nejmenšího odporu. A pravda je, že ta situace na těch středních školách je opravdu špatná, protože teď sice jdou silné ročníky, ale těch středních škol je tady skutečně nadbytek. No. A my víme, že když někoho vyhodíme od nás učňáku, tak o pár set metrů, respektive pár tisíc metrů dál, 2-3 kilometry, má další 3 učňáky, kde ho přijmou s otevřenou náručí. Takže tak to je. Protože je nastavený špatně systém, že ano. Na těch středních a vysokých školách se dostávají peníze za počet žáků, nikoli za výsledky výuky nebo studia. A to je špatně. Ale ještě jeden úplně poslední dotaz, co říkáte tomu. Moje dcera má kamarádku, je to taky kantorka střední školy, na Gimplu učí, a taky už to není žádná mladice, je 51 let. A ona říká, že strašně dlouho bojovala o to, aby to, ten Gimpl, aby byl takový, jaký má být. Měla problémy, jak říkáte, s rodiči studentů, s kolegy, dokonce i s ředitelkou. A tak to nakonec vzdala a říkala si, buď půjdu pryč ze školství, anebo poplavu s proudem a vykašlu se na všechno. A rezignovala. A to je ten problém, paní učitelko. No, já s váma naprosto souhlasím, protože si myslím, že tenhle ten problém se řeší napříč a už je to tím, že zřizovatel si dosazuje nějakým způsobem ředitele školy, tudíž ten ředitel je nějakým způsobem zaháčkovaný a přesně jde tou cestou nejmenšího odporu. A pokud se tam najde pedagog, který prostě chce nějaký striktní pravidla a podobně, tak je v podstatě nepohodlný. Jo, bohužel, já to znám. Je to tak. Tak máme po 9. hodině. Já vám děkuji, že jste si na nás udělala čas. Zase by to bylo pěkné popovídání. A zase si to někdy příště zopakujeme. A hlavně vám přeju pevné nervy v té vaší nelehké práci a hodně optimismu, protože bez optimismu, a to je další fenomén současné doby, že se u lidí hodně ztrácí optimismus a je to špatně a humor, to je taky druhá věc. Takže mějte se moc hezky a díky moc, paní učitelko.
Já vám moc děkuju, pane kapele, za to, že jste mi dal prostor a upřímně řečeno, samozřejmě na konci školního roku už všichni maláme z posledního, ale prostě my, co jsme ty srdceři, já si nedovedu kanclou nebo něco takového. A i když jsem kolikrát strašně naštvaná a prostě ty překážky jsou ze všech stran, tak prostě mě ta práce strašně baví a proto já doufám, že prostě, když budeme mít ty normální rodiče, který nám dají tu podporu, takže se nám třeba podaří společně nějak ten boj vybojovat, protože přece je to v zájmu každého, kdo má zájem o světlou budoucnost svého dítěte. Takže já vám moc krát děkuju, děkuju všem za dotazy, zdravím všechny rodinu Svobodného rádia a budu se moc těšit, až se zase uslyšíme. Mějte se hezky, naschledanou a dobrou noc. Dobrou noc, mějte se taky moc hezky. Tak vážení přátelé, to byla paní učitelka Ivana Cunninghamová. Já teď si pustím zase takovou krásnou písničku. Když jsme tady měli dámu, tak si pustíme dámu Hanu Zagorovou a já předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta vám přeju dobrou noc.